co je krása. Nedá se definovat a přesto je všude kolem nás. Krása je v očekávání. Krása je být spolu. Krása je pečovat o sebe. Krása je být zdravá. Krása má mnoho podob, ale každá z nich je jedinečná. Díky naší široké nabídce za skvělé ceny se v kráse a zdraví omezovat nemusíte. Sbírejte body s věrnostním programem Rossmann a získejte šperky Liora již od 49,90. Rossmann a život je krásnější.